Kriste, pane Tommy. Vždyť se mi tu doznává tak přestřelce v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s modelem. Omlouvám se za zdržení, pánové. Zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotimu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morellovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Paulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morellem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Coletti, Donův konsiliéry? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Tyk ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je investuj. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne, zabřezla. Začala hádat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězí v baru, jsi jako ta hárající čupa a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale nařízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A co se stalo s tou Fenkou? Do ní chtěl utopit. Zlomil se mu nos. Tady si vystoupím. Pozdravuji ode mě Sáru.
Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy! Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi.